pánové, já navrhuji nalézt Atlantidu, odhalit ten zdroj energie a přinést ho zpátky na souš. Vás čeká budoucnost, Milo. Nepokažte si ji kvůli hloupým pohádkám. Najdu Atlantidu na vlastní pěst. Před 7 hodinami jsme zahájili výpravu s 2 z ty nejlepších mužů a žen, co znám. Zbyli jsme se. Pomáhej nám, pánbu. Atlantida, tajemná říše. Příští pátek na Nova Cinema.